Dobrý den, takže koukám, že tady plavete trošku v té registraci na Vazub, takže je to jednoduché. Přijde vám nějaký mail, kde uvidíte tento referenční odkaz. Na ten kliknete a po jeho odkliknutí vám naskočí takováhle stránka. Tady vidíte vlastně, že už je 186 928 registrovaných, čili je to opravdu šílený fenomén. A vy se upřete tady na tuhle stránku. Tady máte nick svého sponzora, zde napíšete své jméno, zde příjmení, tady napíšete uživatelské jméno, které si vymyslíte, vaše heslo na mail, potvrdíte heslo, zadáte mail, vyberete zem, z které jste, čili je to jasné, že to asi bude z největší pravděpodobností Česká republika, a opíšete tady tento kód. Když se vám ten kód nebude zdát nečitelným, tak si kliknete zde, až se vám prostě ten kód bude zdát čitelný, můžete klikat, jak dlouho budete chtít, až ho budete moci přečíst, a pak ho tady napíšete tady. Pro názornost. A pak kliknete tady na tohle tlačítko Join. Já na to klikat nebudu, protože se přihlašovat nemíním. A víceméně jste zaregistrovaní pod tady tohle sponzora. To je ten člověk, který vás vlastně kontaktoval. Potom budete čekat, je na to až 24 hodin, protože opravdu, co se Vazub rozjel teďka, tak je to šílený. Nestíhají rychlé registrace. Takže budete čekat prostě, až vám přijde e-mail. Teď vám ukážu, jak ten e-mail bude vypadat. Takže přijde vám první e-mail. Kde to máme? Takže přijde vám tento e-mail. Tady vidíte link. Je to registrační link, na který kliknete. Tak na ten link, když kliknete, tak se vám objeví tady tato stránka. Tady vidíte symbol klíče. A když na ten klíč kliknete, tak se vám objeví tady tato tabulka. K vyplnění této tabulky potřebujete heslo. To heslo získáte druhým e-mailem. Ještě vám ukážu, jak ten druhý e-mail vypadá. Takže ten druhý e-mail, který od Vazubu dostanete, říkám, může to trvat klidně i nějakých 24 hodin, je takový, kde vám oznamují, že na váš e-mail přišel toto heslo. Tak, vidíte to heslo a toto heslo vy skopírujete, anebo přepíšete, lepší možná i přepsat, já jsem to přepsal, na stránku, momentíček, teď jsme se v tom zamotali tady. Tady napíšete svůj e-mail a tady napíšete to heslo od Vazubu, které vám pošlou. Když máte submit, tak vás to, já si teda hodím svoje, aby jsme to neměli guláš. Takže kliknete na submit, já to dám ještě do prostředka. A po tomto kliknutí se vám vlastně otevře přímo stránka Vazub. Jak vidíte,
Jo, to už je vaše oficiální kancelář, tady vidíte vlastně Dollar Factor, nemusím se s tím nějak chlubit nebo schovávat ho před váma, vidíte sami, že mám vlastně Dollar Factor 58. Dle toho, co jsme se dozvěděli, by toto měl být váš reziduální měsíční doživotní příjem od Vazubu v dolarech. Samozřejmě registrace jsou až do 9.4., takže ten Dollar Factor se může mnohem víc navýšit. To je tak zhruba všechno, tak teď už jste snad konečně pochopili, jak se registrovat a co všechno dělat pro to, abyste uspěli v tomto fantastickém projektu. Děkuji a těším se na shledanou. V případě nějakých dotazů a otázek mě můžete kontaktovat na mailu pavmy@seznam.cz. Díky a těším se na shledanou.